Čau, já vás zdravím, jsem si říkal, že vám udělám nějaký video, že jsem se s váma dlouho nebavil, nebo takhle, aspoň pro mě dlouho. Tak jsem si říkal, vole, že kdo nechcete, abyste byli tak spojený s kosmem, jako s vesmírem, s UFem potenciálním, o kterým nevíš, jestli existuje nebo ne, ale já to třeba vím a ty buď to dej na mě nebo ne, takže existuje. Tak noste čepici. Noste kšiltovku, noste bejsku, víš co. Kdo nechcete být tak moc spojený. Kdo chcete být hodně spojený, tak ji nenoste. Jednoduchý, s pozdravem, Felix Zoko, při poslechu, lítám kosmem. Čau, čau, mějte se krásně, čus, čus.